Tam tady za celý rok neprší. Já jenom prostě dneska. Čízák. Jedeš s náma? Jedu s náma, no. Pozitivní. Až Lenin, tak na tebe nikdo nemá. On to skočil? No po zadním to přijel, oba dva. Hezky. Profesionál. Budeme zpátky. Já myslím, že je to nejlepší plán. Jdem na to. Počkat tam na vědničku. To nemá smysl, počkej. Ještě dozadu asi. Čím běhnu? Tam chci. Dobrý. Takže test mazání řetězu Kobra. Ano. Bahniště jsme projeli. Ano. Při rozjezdu otočím o 180 stupňů a uvidím. Ano, vypadá to, ale vypadá, že je dost mastný. Sice od bláta, ale mastný. Počkej, to není sranda tohle. To není dobře.
A pan profesor Šelrin. Pojďme ho zachránit. To asi nemá smysl. Ale dojel jsem daleko! To je v pohodě, jenom to zvedne. Jo, v pohodě, dík. Rovně. Strom? Strom obědu, ne? Myslíš, že ne? Já to jdu zkusit, pozor. Já to jdu zkusit, počkej. A teď do drážky. Hej. Hej, proč? Nož. Lehká motorka, no. To oblídnem. No tak z toho se nevyhrabu. Z toho se nevyhrabu. Ty to není tím mazacím. No. Máme tím. Takže to moc kouří. Přemýšlím, co s tím. Nic, a ty to přitáhne, ne? Hele, ještě jsou podělce nějaké. Jsou, no. Cože? Myslíš? Hej! Půjdeme zpátky, jo?
Jo, dívej. Držíme ti to. Pojďme dopředu. Matky. Tak. Jejda. Otevřená. Ty vole. Tak nám to vrátil. Jako to je jenom horší, rozumíš mi jako? No poznačku no, dívej no, ty vole, dívej na to. Tak hoši, zasadní padáky. Ty nemáš jak měl Holoprice, ty. Ne, nemám, zkus to tam, hop. Hop, jasně, hop, dívej, hop. Zatáhlo. Dívej, hop, jsme. No, dívej, vyhráli jsme. Připletí kráva na louce. A mě to pod to. No jasně, dívej. Ty vole, to je patlárna. Masakre, masakre! Umíš trefit. Tak jdem zpět, pojďme. Hop. Hop. Mohle nemoc, tak moc nehej. Zkusíme to, jo? Jsem z toho venku. Ne! Dám tam dvojku.
krátká noha, ty vole, dobré. Počkej, to nám jedničku nějak, ale jde mi to, teď tam je. Tak, asi jsem dobrý. Cože? Nádhera. Doufám, že z toho někdy vyjedem. Já jsem říkal, že nenájdeme. Co? Já jsem říkal, že nenájdeme moc kilometrů. Jo? Zase to bude zajímavý. Ale mu to nechci, pak to projel. No vidíš, to půjde tudy. Je profi, dívej, dívej. Poslední šrou vzáru. Nalož tomu jedem. Tam je klacek, kurva. No to bude vidět. Pěkně barbucha, pěkně. Ty vole s tím parníkem, ty vole. Tak. Tak to je nakonec cest pěkných, ty vole, ještě si můžeme vybrat. Tak jedem, další, kde je na zadě, hoši. Jsem poslední, nejvíc rozbahněné věci mi zůstávají. Za vidlo nebo za padák, to je na vás. Ej, už jsem se propadl. Mazání řetězu funguje, Kobra je super věc, doporučuju. Slyšíš to? Má to ten správný šmak. Ale hop, přidej, přidej. Hop, přidej. Vyřadím. Posilovny v zimě měli chodit. My jsme chodili, ale na hovna ti to bylo. Tak zaberem. Pokus. Raz, dva, tři, hop. Gosh!
spadá na mě pořád. Dáme to zpátky? Ale nikdy nedojde dobrá nálada, protože prostě to je krocán, vodní pták. A musí se usmívat. Já jsem vždycky v lázních radši popíjení té kyselky, než bahení koupele, ale...